Jolly. Pan Golem Jura. Golem by chtělo nějaký adrenalin. Adrenalin? Něco pořádného. Něco pořádného. A kde seženeš adrenalin? Něco jako mlíko, tak takový ten šuguá, že spadneš. No, tak ale zase kde to chceš natočit? Vidíte Ten to? adrenalin. Jolly! Jolly, Batman. Jdeš o topky? Co to je? Případ ztracený. Golem. Robín. To robkáš, aha, tak to bude nějaký. Robkáč. Robkám, je Martin. Zuby. Tak druhou. Neberu, to do toho mě bouchlo. Nebouchám, já mu chci napsat Jolly. Batman. To je adrenalin. Počkejte, tady se to točí, ono se to točí. Jo, ty bys chtěla pomoct. Tak mi dej ruku. Kde máš ksí? Počkej, co dělá Golem? Golem se ptá, jo, to není on.